vám všem dobré odpoledne. Jak jsme slyšeli, sešli jsme se tady dneska, aby jsme se dozvěděli něco o části světa, na které, jak jsem se už dozvěděl, nebo jak jsem viděl, moc lidí tam nejezdí, odsud. Bude to mít dvě takové části. Ta první bude taková cestopisná, kde mám asi 50 fotek, kde vám ukážu, jak ta země vypadá, jak se tam žije. A potom ta druhá část, to je ta část nazvaná Zakletá zahrada. Já tam tolik už fotek nemám, ale myslím si, že většina z vás přišla na tu část druhou, než na tu první. A ti z vás, kteří mě neznáte, já se jmenuji Martin Bernard, tady jsem vyrostl, tady v tomto kraji. Ale než už musím říct, že už to je většinu mého života, 27 let, kdy žiju na západní polokouli, na americkém kontinentu. Můj oficiální domov je město Dallas v Texasu ve Spojených státech, ale možná někteří z vás si pamatují, že kdysi před 10 lety bydlel jsem i nějaký čas v Ekvádoru, ale téměř každou zimu trávím vždycky to zimní období v Kolumbii. Protože z mého pohledu je to asi nejkrásnější země, jakou jsem kdy viděl. A když bych spočítal všechny ten čas dohromady, tak můžu říct, že jsem tam strávil několik let. Takže začneme s naší prezentací. Na počítač už potřebuju brýle. Jak vidíte, je ten první obrázek. Já bych řekl, to je takový typický, takhle vypadá Kolumbie. Typická krajina Kolumbie. Jsou to velehory. A už i ta sama ta fotka sama o sobě vypadá tak tajemně. A tak se podíváme, abyste věděli, kde. Já myslím, že v zeměpisu jste dobří, ale abychom věděli, kde Kolumbie se nachází, tak se podíváme na mapu Jižní Ameriky. A to je ta země v tom kroužku úplně nahoře. Tam hned v té jižní Kolumbii tam prochází čára rovníku, takže je to rovníková země. A Kolumbie, i když na té mapě vypadá jako z těch menších amerických zemí, je to opravdu země obrovská. Je to jako velké, jak půl Evropy, tak řekl. Když se podíváme o něco zblíže, tak všimněte si toho pohoří, které je tam na levé straně. To jsou Cordillere nebo jihoamerické Andy. A veškerá populace, 50 milionů lidí, bydlí v těch horách. Tam v těch horách jsou milionové velké města. Město Bogotá, které je hlavní město Kolumbie, je v těch horách, které má 8 milionů lidí. Ta zelená část, která je dole, to je Amazonie. Tam nic není. Teda ne, že by tam vůbec nic nebylo. Jsou tam města, jsou tam vesnice, je tam nějaká infrastruktura, ale dá se říct, že 90% obyvatelstva žije v těch horách, anebo tam u karibského pobřeží, což je to severní pobřeží, to je Karibik, tam jsou taky milionové města na tom pobřeží. A když si to srovnáme s Českem, tak Česko je asi 15x menší než Kolumbie, a když se podíváme, když Česko je asi takhle velké, snažil jsem sebe co nejpřesnější v tom měřitku, ale Česko asi takhle velké v poměru k celé Kolumbii. No, takže je to země veliká. Podíváme se ještě jednou na tu mapu, ale trošku jinak. Tak si všimněte, že všechny ty města jsou tam v těch horách. Kde jste teď viděli ty hory, tak tam jsou všechny ty města. A zase ta spodní část je prázdná, to je Amazonie. A tak jsem tady dal několik měst, ani nejsou všechny. To jsou města, které mají nad 500 000 obyvatel. A několik těch prvních z nich, jako Bogota, 8 milionů, Medellín 3,5 milionů, Cali 3,5 milionů, Barranquilla 2 miliony. A několik z těch prvních měst jsou, to jsou milionové velké města všechno. No a tyto města mají jsou, infrastruktura funguje tak, že tyto města mají perfektní letecké spojení. Protože ta krajina je tak hornatá, a představte si, možná znáte rakouské Alpy, které jsou 3000 metrů nad mořem a něco, jihoamerické Andy jsou 6000, tedy asi dvojnásobek výšky rakouských Alp.
To jsou takové mega hory, které si neumíte představit, jedině když vás to uvidíte na vlastní oči, tu velikost, tak vás to překvapí. Ano, a takže silnice se tam nedají postavit, teda dají, v takovém Švýcarsku to taky dokázali, ale i bohatému Švýcarsku to trvalo desítky let. Ale v takové topografii, kde máte tak obrovské hory, by bylo velice těžké postavit dálniční síť, zvlášť pro takovou chudší zemi, jako je Kolumbie. Ale všechny města mají perfektní letecké spojení, takže se dostanete z města do města velice rychle a ty největší města, těch prvních 5-6, mají přímé letecké spojení do Spojených států, takže není to daleko. Třeba když se tam podíváte úplně nahoře, tam je město Cartagena, což je na karibském pobřeží, tak Cartagena a Miami na Floridě jsou asi 3 hodinky letadlem, takže není to daleko. A nebo Bogota, do města, kde já bydlím, Dallas, Texas, je 5 hodin letecky, takže není to tak daleko. Takže já, jak jsem říkal, ta první část bude mít takovou cestovatelskou podobu, abyste viděli, jak to tam vypadá, tak já vám představím 3 města. Což je to první, Bogota, pak Medellín a pak to město, které je tam 5, Cartagena, z každého trochu. Tohle je hlavní město Bogoty, hlavní město Kolumbie, které má velice moderní architekturu. V Jižní Americe neuvidíte města staré, jak v Evropě. A jak jsem tam napsal nahoře, je to město samo o sobě je 2600 metrů nad mořem. A ty hory nad tím mají 3-4 tisíce metrů, jsou 3-4 tisíce metrů nad mořem. Povětšinou všechny ty města v těch jihoamerických Andách jsou povětšinou v údolí, a to údolí samo o sobě nejméně 2,5 tisíce metrů nad mořem, a nad tím se ještě vzpínají velké hory. Vypadá to hezky z letadla. A protože je to 2600 metrů nad mořem, i když je to v rovníkovém pásmu, tak tam není horko. Je to takové město věčného podzimu. Londýnské počasí. Musíte mít trošku bundu, často tam prší a říká se tomu město věčného podzimu. 15 stupňů nad nulou, někdy 10. Takže mnoha lidem takové počasí vyhovuje. Město samo o sobě vypadá velice hezky, ta architektura tam vypadá pěkně. Všechny kolumbijské města jsou velice pěkné v tom, že jsou všude samé parky a ty parky jsou pěkně opečované, je to s tropickou vegetací. Moderní architektura v těch městech je taky pěkná, třeba to jsou takové bytovky, musím říct, že to je kvalitně postavené. Úroveň těch bytů je vyšší než české paneláky, jednak mají větší metr čtvereční a je to zkrátka lépe udělané, je to lépe než byty, jak máme tady, musím říct. A když se podíváte z toho, třeba tady z toho baráku, ten je celkem nový, se podíváte ven z okna, tak před sebou máte takový parčík, ve kterém je posilovna. Všude po městě jsou parky a v těch parcích je posilovna. Takže můžete běhat, můžete cvičit. V neděli, to je taky v jihoamerických městech běžné, od Mexico City až po Buenos Aires, v neděli se zavřou ty hlavní ulice, to jsou takové ty velké autostrády mnoha, kde je mnoho těch jízdních pásů, ty se zavřou a lidi běhají, jezdí na kole, věnují se sportu. Jak říkám, jihoamerické města nemají moc, co se týká jako historické centrum. V Bogotě je takové malé historické centrum, věnované původním obyvatelům, těm Indiánům. Jsou to takové domky, které mají 400-500 let a jsou v tom různé kavárny, restaurace. Ale říkám, nedá se to rovnat s evropskými městy. Povětšinou jihoamerické města jsou moderní. Jedna věc, která se mi třeba mi osobně líbí, máte kavárny. Kavárny tam jsou všude, protože káva je důležitá v Kolumbii, tam se to pěstuje. Ale potom jsou takové jakoby ovocné bary, kde máte spoustu ovoce. Většina ovoce, které se tam prodává, tady neexistuje, ještě jste neviděli. Zkrátka tady neexistuje, protože dovést to nejde. Ne každé ovoce jde importovat do Evropy, protože by to nevydrželo tu cestu. Jsou ovoce, které vydrží cestu, jako banány, avokáda, a nevím, co ještě, ananas by se dalo přivést. Ale většina ovoce, které tam je, lidé v Evropě nebo v Severní Americe neznají. A moje takové
oblíbené nebo nejlepší ovoce je guanábana, to je ten španělský nápis nahoře. Pod tím říká, že vás to uzdraví, že vám to bude preventovat nemoce a že to je dobrá výživa. A díval jsem se na slovo, do slovníku, jak se to řekne česky, ale nenašel jsem to. Dalo mi to slovo soursop, což je anglické slovo, tak pokud někdo víte, jak se to řekne česky, nebo jestli je na to slovo české, tak mi dejte vědět. No a na stromě to ovoce vypadá takhle. Je to asi 30 cm velké takhle, nebo 40 cm velké. Má to takovou bílou dužinu krásnou a má to ale spoustu pecek, takže v těch barech vám to udělají z toho džus. Je to asi nejlepší, co jsem kdy měl. A ještě jedno moje oblíbené ovoce je tady tohle, marakuja. Existuje to tady? Aha, tak to už třeba tady tohle existuje. Má to takovou tvrdou slupku, ale dá se to rozbít v ruce a v prostředku má to takovou. Ano, je to velice dobré, takové osvěžující je to, osvěžující. Můžete to vyjít s lžičkou, Marek, já se to nevím. I, říkám, i v těch nejchudších čtvrtích, o kterých si ještě povíme, ovoce a zelenina tam rozhodně nikomu nechybí. Ale chci vám říct něco třeba o banánech. Banánů je na světě, jsem se díval na internetu, asi 1000 druhů. Tady v Evropě jsem viděl možná 2-3. A hodně banánů, takových těch maličkých, ty jsou velké sladké, ty jsou velice sladké, ty jsem taky tady viděl. Ale jsou třeba banány, které jsou takové půlmetrové. A to už se ani neříká banány, oni tomu říkají platanos, nebo plantain anglicky, česky asi taky podobně. Nebo jak se tomu říká? No, taky tak, platany. Platany, aha. No a to už, to není, to nemůžete konzumovat syrové, takže tomu to je na pečení, na vaření. Takže třeba tady ty banány, které vidíte, to nejsou banány sladké. Některé z nich mají takovou chuť jako do brambory, protože to má hodně škrobu, takže se to musíte plně upravit. A třeba když chodíte někde po chudých vesnicích, tak vám dají tady takové ty banány nalevo. Oni nejsou sladké, takhle se to stlačí, jak bramborový placek. Upečou to, osmaží a podávají vám to s takovou rajčatovou omáčkou. A jako dává se to jako příloha k masu, pro mě mi to stačí jako jídlo samo o sobě. Všude v příkopě rostou kytky, za které tady platíte velké peníze v květinářství. A někdy třeba ta červená kytka, ta je asi takhle velká, 20-30 cm velká a vypadá jak z plastu. Ale je opravdová. Tropická vegetace je mnohem větší, na kterou jsme zvyklí my. Takže asi tolik. Říkal jsem vám, že vám představím tři města, takže město číslo 2, a to je Medellín. Město Medellín je asi nejhezčí město z celé země a je také nejpopulárnější město, je to nejpopulárnější město pro lidi ze Spojených států. Kolumbie je v posledních letech turistickou destinací v Jižní Americe číslo 1, jezdí tam strašně moc lidí. Zvlášť ze Spojených států, protože to je blízké. A jak vidíte, je to 1500 metrů nad mořem, teda o tisícovku níže než Bogota. A to je zase město věčného jara. Takže už je tam teplej než v tom Bogotě. Je tak asi 23 stupňů každý den v roce. Nepotřebujete topení, nepotřebujete klimatizaci. A tam vzadu vidíte takové ty moderní bytovky. Říkám, ty byty jsou v mnohem lepší kvalitě než tady. A všechno je to zasazené v takové rajské zahradě. Kde v takových, všude jsou samé parky, o které se tam lidé starají. A tak se to stalo pro cizince nejpopulárnějším městem snad v celé Jižní Americe. A zvláště tam strašně, bydlí tam hodně mladých Američanů. Protože dneska je asi 20 nebo 30 zemí na světě, které nabízejí vízum pro digitální nomády. A ti z vás, kdo neví, co je to digitální nomád, digitální nomád je někdo, kdo pracuje přes internet a je nezávislý na tom, kde může bydlet. Takže mnoho mladých Američanů si rozhodlo, proč já bych bydlel někde v Los Angeles nebo v New Yorku, kde platím 4-5 tisíc dolarů měsíčně za nájem, a žiju od vyplatek, když ve vyplatě. Když můžu bydlet v takovémhle krásném městě, kde platím jenom tisícovku za nájem, pětinásobně méně, a mám kvalitu života mnohem vyšší, tak se tam nastěhovalo šíleně
moc Američanů, zvlášť mladých lidí. No jenom, že když se vám tolik cizinců přestěhuje do jednoho města, tak to působí problémy. To samo se stalo třeba i v Mexico City, kdy kvůli tak velkému počtu Američanů se začaly zvedat nájem a začaly růst ceny nemovitosti, protože ti Američani si můžou dovolit zaplatit více. A, takže už kolumbijská vláda už přiškrtila šrouby a už nedají to vízum jen tak někomu. Ještě donedávna měli takový plán, že když si koupíte nemovitost, koupíte byt nebo barák, dejme tomu za 200 000 dolarů, což je 4 miliony korun, na místě vám udělili trvalý pobyt. Dnes už to taky nejde, už to zpřísnili. Pořád vám dají nějaký dlouhodobý vízum, pokud si tam pořídíte nemovitost, ale už vám nedají ten trvalý pobyt tak lehce, musíte na něho čekat několik let. Snad vám a potom dají. Takže imigrační úřad se snažil limitovat počet cizinců, kteří se tam chtějí trvale přestěhovat. Jinak to město je taková nudle, protože je to mezi dvěma horskými masívy. Mezi dvěma horskými masívy a uprostřed je údolí. A to město se nachází v tom údolí. Takže z jednoho konce do údolí, do druhého projekte se takovým vlakem. A mnoho lidí mi říká, no jo, ty nám tady ale ukazuješ samé krásné věci, ale tam je i velká chudoba. A jsou tam slumy. Což je pravda. Když dojedete na konec města, tak přijedete tady do této čtvrti. I když to vypadá strašidelně, tak zase to není tak hrozné, samozřejmě kriminalita tam je. A tak to město se snažilo přijít se způsobem, jak by mohli zlepšit kvalitu života těchto lidí. A tak vymysleli, že jim dají tu nejlepší infrastrukturu, jakou můžou. A tak jim dali takovouhle místní dopravu. Takže když dojedete vlakem na poslední stanici, přesednete na tady tu lanovku, na kterou platí ten samý lístek jako na metro, a už v tom kopci jsou udělané zastávky a už ti lidé se dostanou mnohem lépe do práce, jako už je jejich život jednodušší. A pak ještě dostali, ještě druhou věc, kterou dostali, tady pod těma oranžovýma střechama, to jsou eskalátory, takové jako tady máme u nás v obchodním domě. A na to taky platí ta samá jízdenka místní dopravy. Takže pro ty místní je najednou mnohem lehčí se dostat z kopce a do kopce a mají mnohem lepší přístup do zaměstnání, do práce, takže rozhodně situace se zlepšila. Ty domky třeba vypadají strašidelně, samozřejmě protože byly postaveny všechny nelegálně, oni tomu říkají invaze. Invaze to, když je prostě nějaký kopec a teď před několika desítky let si tam lidi postavili baraky na divoko bez jakéhokoliv povolení nebo čehokoliv. Tomu městu pak nezbyvalo nic jiného, než to zlegalizovat. Ale mají tam, je tam voda, je tam elektřina. A i když ty domky vypadají strašidelně zvenku, když vlezete dovnitř, tak jako je to bydlení tam mají celkem slušné. Jako je to na bíle vymalováno, tak jak tady. Máte tam kuchyň, koupelnu, sprchu, pračku, ledničku, jako co víc potřebujete k životu. Akorát, že autem tam nedojedete, musíte používat tu místní dopravu. No a když z toho města Medellín vyjedete ven, tak rozhodně tam něco obdivovat. Ve městě si můžete použít auto, projet se těma krásnýma vesničkama v těch horách, kde farmáři pěstují povětšinou kávu. Tohle to je káva nalevo a napravo to je taky káva. Takhle vypadají kávové rostliny, což v Kolumbii je asi zemědělský export číslo jedna. Ale oni z té kávy moc nevyžijou, takže když tam začalo jezdit tolik cizinců, tak ti farmáři si uvědomili, že můžou nabídnout nějaké služby těm cizincům. Tak byl jsem u jednoho takového farmáře a ten postavil na svém pozemku vedle baraku si postavil takový třípatrový bambusový dům. Z čistého bambusu, a když tam chodíte, celé se to hýbe, ale je to bezpečné. Máte tam koupelnu, všechno. Oni vás rádi vás pohostí. Samozřejmě musíte si dát čálek jejich povinně, musíte si dát čálek jejich kávy, protože když si nedáte, tak oni by se urazili, protože každý ten farmář je pyšný na tu svoji kávu. Oni, to je jako jejich taková, jak se řekne, hrdost. Každý farmář je hrdý na tu svoji kávu, že ten má tu kávu nejlepší.
ale zaplaceno za to moc nedostanou, takže se snaží přiživit na turismu, kde dostanou více, takže když zůstane, no, se stanete u něho v domku, dají vám takový košík, za kterým se můžete jít a nabrat si té kávy a potom vám ukážou, jak se to dále zpracovává ta káva. Dají vám oběd, můžete zůstat kolik noci chcete, no a za to všechno samozřejmě zaplatíte, že? No a těm farmářům to pomůže. A jak jsem na počátku říkal, pro mě je Kolumbie nejkrásnější země světa, což mi řeklo víc lidí. A někdo by řekl, no jo, ale v každé zemi jsou krásné místa. To je pravda. I v Česku jsou krásné místa. A každá země má nějaké národní parky, které lidi chodí obdivovat. Ale v Kolumbii to je celá země. Můžete autem projet tu zemi křížem krážem a cítíte se celou dobu, že projíždíte nějakým národním parkem. Všude jsou krásné hory, teď jedete po silnici, tady nějaký mega vodopád, 300 metrový padá dolů, jo, tam zase vidíte nějaké skály a ti místní si myslí, že celý svět takhle vypadá. Ale celý svět má do, aby takhle pěkně vypadal, daleko, takže víc lidí mi řeklo, kteří protestovali třeba celý svět, mi řekli, že něco takového jako v Kolumbii fakt neviděli. A proto se to stává, ta země jako atraktivní město k životu. Atraktivní místo k životu. Všude, kde jezdíte po vesnicích, stromy jsou ověšené avokádem, nejrůznějším ovocem, napravo to je kakao. Avokádo, některé ovoce avokádo, banány, ty rostou celý rok. Některé ovoce má takovou třeba svoji sezonu. Ananasy, tady jsem viděl takové ananasy pořádně velké, nebo ve Spojených státech prodávají takové ananasy velké. Ty vám můžu říct, že jsou pořádně chemicky vyhnané, protože normální ananas není takhle velký. Je asi takový 20 cm, to je asi přírodní ananas. No a říkám, a banány rostou v každém příkopě. Doslova, protože banána to je taková rostlina, o kterou se nemusíte starat. Třeba takové kakao, to už je rostlina náročná na pěstování, je kolem toho hodně práce, aby vám to dalo ty plody, ale banán, to tam banán spadne do příkopy a za chvíli budete mít z toho banánovník. No a všude kolem jsou krásně velké řeky. To jsou všechno mega řeky, mega hory, všecko je v mnohem větším měřitku než tady. Voda je normálně čistá, akorát tady čistá nevypadá, protože asi pršelo zrovna. Ale na celá země je taky posyta krásnými akvaparky, protože v těch horách je mnohdy, tam je horké prameny vody, tam jsou v těch horách, takže se to napouští do bazénu. A po celé zemi najdete pěkné akvaparky, kde se děti vyřádí. No a teď do třetice, ještě vám představím jedno město, zase z karibského pobřeží, to je město Cartagena. Takhle to vypadá, když přijíždíte od moře. Takový poloostrov plný věžáků, který má výhled na Karibské moře. A všude kolem toho jsou pláže. Jak jsou to takové městské pláže, takže nic moc. Ale všude ve městě vám chtějí prodat nějakou cestu člunem na nějaký blízký ostrov. Takže pokud si koupíte, nevím, jednodenní cestu na nějaký blízký ostrov, tak třeba jenom za půl hodinky rychle člunem jste tam. No a tam už to je opravdový Karibik. To máte. Tak jak to vidíte v cestovních kancelářích, v těch letáčcích, průzračná voda, bílý písek, tak jak si to představujete, tu idylku, tak to máte tak půl hodiny odsud na nějakém člunu, když se zaveznete na nejbližší ostrov. To město má dvě části, tak je to milionové velkoměsto. Já bych řekl asi o něco větší než Praha, má přes milion a půl obyvatel. Tady v těch věžácích povětšinou zůstávají, to jsou byty všechno pro turisty. Místní bydlí jinde. No a pak to město má ještě starou část, kterou tam postavili Španělé asi před 500 lety. A v Jižní Americe oni totiž tam lidé mají takovou mentalitu, že pokud někdo má na to, aby si měl nový dům, tak musíte bydlet v novém domě. Nejlépe nějaká skleněná kostka moderní. Nemůžete bydlet v historickém domě, který byl krásně předělaný. Jo, to je, protože to je prachudé v uvozovkách. Takže to evropská mentalita je naopak, to
tady v Evropě historické centrum, tam jsou vždycky nejdražší byty a to jsou ty nejdražší domy a ty moderní jsou levnější. V Jižní Americe je to přesně naopak. No a pokud nějaké historické centra jsou v těch latinskoamerických amerických městech, tak je to takové neudržované, byli tam ti nejchudší, střecha padá na hlavu, ale asi před nevím, možná tak 30 let tomu tam přišli Španělé, když teda možná asi víte, že Kolumbie má minulost, kde vládla narkomafie a byla to velice nebezpečná země. No ale když se to uklidnilo a všechno se to vyčistilo, tak tam začali pomaličku jezdit cizinci a teď tam přišli nějací Evropané ze Španělska a viděli ten potenciál toho starého města. Kdyby se to město dalo dohromady, tak to může být druhá stará Praha. No takže to koupili ty baráky za hubičku, jak se říká, všechno to pěkně vyspravili. No a dneska ty domy v tom starém městě mají milionové hodnoty v dolarech. Takže protože ceny se takhle zvedly, je to nejdražší město Kolumbie, Cartagena. Já bych řekl, tam ceny nemovitosti jsou tak na úrovni Miami. No ale v těch krásných uličkách je pěkné se projít a všechny ty domy jsou postavené z korálu. To jsou korálové kameny. Jak tam vidíte ten sloup napravo, před 500 lety oni to všechno vysekali z moře, ty korály, a z toho postavili celé město plus obrovské hradby kolem. A tak když se podíváte na ty kameny, tak tam vidíte otisky malých hrbiček nebo škeblí, protože to je všechno postavené z korálu, celé to město. Samozřejmě dneska už by to bylo nemožné, to by nikdo nedovolil, že? Dneska máme zákony na ochranu přírody, ale před 500 lety se stavilo město z korálových kamen. Taky tam na starém městě měli takový kulatý pozemek, který byl kdysi taková arena, kde byly bičí zápasy. Ale dneska už bičí zápasy tam nejsou, tak měli tam kulatý pozemek, tak na něm postavili obchodní dům. Tohle je ten obchodní dům. Je to asi nejluxusnější obchodní dům, jaký jsem kdy viděl v životě. Jako co tam všechno uprostřed je. To video není ta nejlepší kvality, protože já jsem nikdy neplánoval, že bych to někomu ukazoval. Takže tam na jedné straně, tam vzadu vidíte moře. A když se podíváte na druhou stranu, tak tam je také moře. No a to jsme zpátky v ulicích. Vidíte, některé ty kameny nejsou ominuté, vypadají velice pěkně. To jsou opravdové korály. Můžeme dát zvuk? Je k tomu taková hudba. To zkusím ještě jednou. Tohle je zase v centru historického města, všude jsou parčíky. A chci vám ukázat takový kostel. Kostely jsou vždycky otevřené do ulice, a nejen katolické kostely, protože to je katolická země, ale i třeba protestantské modlitevny, protestantské kostely jsou otevřené do ulice, vždycky tam hraje hudba a veřejnost je pozvána. Pouštěl kousek té hudby, protože z těch katolických kostelů se vždycky ozývá překrásná hudba. A to, jako je, co ty lidi dostane dovnitř. Tam, když poslechnete si ty některé písničky, a je to jako v katolických kostelech už dávno nehrajou na kostelní varhany historické, ale je to taková moderní hudba. A když říkám moderní hudba, tak tím nemyslím nějaká hudba rocková s nějakými bicími nástroji. Ale jsou to takové písničky, které vás unesou do slova, které se rozlínají z těch katolických kostelů a ty kostely jsou plné lidí. Vždycky. A v protestantském modlitbě na to nefunguje jinak. Je to taky tak. Já vím, že tady modlitbu nemůžete otevřít do ulice, už jenom kvůli počasí. Ani to není zdejší kultura, ale v těch tropických zemích to tak funguje, že ta modlitebna je prostě minimum zdí, v oknech není sklo, nebo je to jenom nějaký větrák, dveře se otevřou a
sám, když jsem byl třeba v, nevím, v modlitebnách Církve Adventistů, tak před na ulici zaparkují taxikáři, zrovna si jen okýnko dole a poslouchají bohoslužbu z taxíku. No a... Takže bohoslužba není jenom uvnitř, ale je i venku. Kdo chce, si může sednout do parčeku a poslouchat. A říkám, je to velice krásné, krásné město k procházkám, je velice pěkné se ztratit v tom starém městě. Z některých těch domů postavili luxusní hotely, skoupili to takové ty mezinárodní řetězce. To je třeba takový typický domek, tady ten červený. A když to vidíte z ulice, tak si řeknete, no takový jako menší domek. Ale všimněte si, tam napravo je napsáno hotel. A když toho, do toho vlezete, tak zjistíte, že to má 2-3 patra a že to je hotel, který má 15-20 pokojů. No, takže to z té ulice nejde vidět, ty dva patra jsou tak posunuté dozadu. A před 500 lety to byly domy těch bohatých Španělů, kteří tam vládli. Ale dneska to je přestavěné všecko, je to všecko velice profesionálně udělané, přestavěné na luxusní hotely, kde zaplatíte 300-400-500 dolarů za jednu noc. A tady můžete vidět, tady napravo je ta zeď toho města, ta je tak široká, že hore projede auto, nahoře na té zdi projede auto, můžete se projít po té zdi nahoře, celá ta zeď je postavena z těch korálů a tady, kde je ten chodník, tak to kdesi bylo moře, to byla voda. A ta voda šplouchala do těch zdí a na těch zdích nahoře tam měli Španělé měli děla a bránili se Angličanům. Ano a tam potom na tom poostrově dále to už je moderní město, které je s vyhledem na moře. No, můžete se projít po městských parcích, kde máte místní faunu. Říkám, to není někde v pralese, to je normálně uprostřed města na náměstí, kde můžete obdivovat tamnější zvířátka. Takže to jsou ty tři města, které jsem vám chtěl představit, abyste trošku měli ponětí, jak to tam vypadá. Na povrchu všechno vypadá krásné, ale i česky se říká, že v češtině máme takové přísloví, které říká, že není všechno zlato, co se třpytí. A tak, když není všechno zlato, co se třpytí, na to se podíváme v té druhé části. Takže teď si na chvilku oddechneme a poprosím holky, aby zaspívali písničku.
druhé části se rozdělím s váma o něco z mého osobního života trochu. A to je asi ta část, na kterou jste trochu čekali. Protože ne všechno, co se třpití, je zlato. A tak půjdeme zpátky do toho města, kde jsme začali. To je Bogota. Je to megapole, která má 8 milionů lidí. Je takový americký New York. A když se trochu zastavím, tak musíte o mě počkat, protože o některých věcech se těžko mluví. A já jsem se takhle to ve zboře ještě nikdy takhle veřejně nepodělil. A samozřejmě znám tam hodně lidí, protože tam jsem strávil hodně času. A měl jsem tam takového dobrého kamaráda, Eddy, se jmenoval, který bydlel tady v tomto městě, Bogota. A měli jsme se blízko, protože když s někým procestujete po Kolumbii, tak zažijete spolu kde jaké dobrodružství a máte k sobě blízko. A to, co vám chci říct, se nestalo včera, ale už je tomu několik let zpátky, ještě jsem byl trochu mladší. A Eddy v tehdejší době mu bylo nějak 28, ještě neměl ani 30. No a jednou, když jsem tam právě nebyl, tak mi oznámil, že začal chodit s mladou holkou, jako že si nasal děvče. A tak jsem mu samozřejmě popřál vše nejlepší. Hlavně, aby to byla ta pravá, že ano. A problém byl v tom, že ta matka toho děvčete tomu vztahu nepřála. Z nějakého důvodu ho neměla ráda. A prostě chtěla, aby se rozešli. No ale kdo z mladých si nechá poradit, že ano. Tak jednoho dne ta matka, která bydlí za městem v takové malé vesnici, si je oba dva pozvala k sobě domů. A nevím, jakou měli konverzaci nebo o čem mluvili, ale bylo jasné, že prostě ona nechce, aby ti dva chodili spolu. A uvařila jim nějaký takový čaj, takový jako letvar nebo co. A toho kluka proklela. Proklela koho, že do roka zemře. Což já jsem slyšel takové věci, ale říkám, až do té doby, jakožto křesťané, my si někdy myslíme, že síly zla, že to je něco abstraktního. Skoro si myslíme, když věříme v Boha, věříme ve Spasitele, věříme v Ježíše, ale na druhou stranu, když mluvíme o síle zla nebo o Satanovi, tak se nám to zdá dost takové jako abstraktní. Ale tak dobře, oni taky o tom nějak moc nepřemýšleli, odešli, snažili se zapomenout na tu nepříjemnou zkušenost. No a asi o 3 měsíce později Eddy začal mít trošku zdravotní problémy. Byl to mladý kluk, sportovec, v nejlepších letech. Pevně dostala nějakou angínu, nebo nějakou chřipku, nebo něco. Pak se z toho dostal. Za 2 týdny zase něco. Zase nějaká infekce. Zase se z toho dostal. A potom už to bylo těžší, potom už zase dostal zase další nějaké zdravotní problémy. Potom že dostal zápal plic. Pak byl v nemocnici. A potom na to dostal ještě nějakou další infekci. A tak já se ptám té rodiny, jsem s nima mluvil na telefonu nebo mluvím někde přes kameru a říkám, tak co mu je, jaká je ta diagnoza, co doktoři říkají? No oni neví. No ale potom zjistili, že jo, že nemá jenom zapalit plic, že má tuberkulózu. No a nakonec, že dostal nějaký kočičí patogen od kocoura, který může být smrtelný. A já říkám, já jsem v životě o něčem takovém vůbec neslyšel. Mi řekli, tak jsem se ptal, jakou teda on má specifickou diagnozu, tak mi poslali fotku lékařské zprávy a já jsem si to na internetu našel, jak se to jmenuje. Něco, co si to pamatuju, jmenovalo se to Toxoplasma gondii, nějaká bacil, který můžete dostat od kocoura. Když nevíme, jak ten bacil dostal, když byl už dlouhou dobu v nemocnici, tak jak se tam ten kocour tam přišel. No a lidi, kteří mají oslabenou imunitu, na to můžou zemřít. No a nakonec to dopadlo tak, že mladý Eddy zemřel.
Já nejsem psycholog, tak to jako neumím vám tak nějak vysvětlit dobře. Ale když zemře starší člověk, tak samozřejmě chybí nám. Ale když někomu je 80 a 90 let, lidi to tak prostě berou nějak víc přirozeně. Jo, ten člověk měl svůj život, měl dobrý život, byl tu s námi, ale jeho čas se naplnil. Ale když zemře někdo, komu je přes 20, tak je to tragédie. Je to tragédie pro celou rodinu. Nemluví o tom, když zemře dítě nebo někdo, co takové, pokud jste něco takového zažili. A to nebylo poprvé, co jsem ztratil někoho v tomto věku. A tak s tou rodinou jsme se tak ještě trochu i více zblížili. A ta rodina moc dobře věděla, ta rodina si moc dobře byla vědomá, co ho zabilo. Že to nebyl nějaký tam kotoplazma, gondaj od kocoura. Ale že v tom měli prsty ty nejčernější síly z pekla. A já to bylo poprvé vůbec, co jsem s něčím takovým jako přišel do styku. A když jsem tak začal nad tím přemýšlet, tak jsem si uvědomil, že to vlastně není nic překvapujícího, protože je zcela běžné, je to sice malá menšina, ale někteří lidi, kteří jezdí do Kolumbie, takoví ti mladí hippisáci ze Spojených států nebo z Evropy, jezdí do džungle za šamanami, kde ti šamani jich dostanou do nejrůznějších stavů s pomocí různých drog, aby se skontaktovali s mrtvými a podobné věci. My jakožto křesťané víme, že Bible striktně zakazuje do něčeho takového se vůbec pouštět. Ale tam je to běžné. A potom pomalu jsem si začal dávat střípky dohromady, jedna a jedna jsou dvě. A tak jsem si přemítal svoji kolumbijskou minulost a co jsem tam všecko viděl. A viděl jsem tam dost věcí, o kterých v té době jsem vůbec nepřemýšlel. Nebo jsem je viděl v úplném jiném světle. Možná z vás někteří pamatují, že kdysi dávno jsem bydlel v Ekvadoru. Chodil jsem tam na univerzitu a na univerzitě jsme museli dělat různé projekty. Ten projekt je třeba byli, že se učíme o kultuře té země, tak chodíme do různých muzeí a potom z toho muzeu musíme zpracovat určitý projekt. No a tak jsem si vybavil, co jsem viděl v těch muzeích. A úplně to samé, co v Kolumbii. Ekvador, Kolumbie, to je tak na stejno. A tak jsem vám dám takový příklad. Byl jsem jednou v Bogotě, v hlavním městě se nachází Muzeum zlata, kde mají hodně artefaktů z čistého zlata. A tam je bezpečnost na vysoké úrovni, to vlezete jak do trezoru, je to tam přísně střežené. Ne proto, jenom že ty artefakty mají hodnotu, protože jsou ze zlata, ale mají obrovskou historickou hodnotu. Každé jihoamerické muzeum má dvě části, nebo jsou dva druhy muzeí. Takzvané předkolumbijské a pokolumbijské. Muzeum předkolumbijské jsou z doby předtím, než tam přišli Španělé. A muzea pokolumbijské jsou, když už tam byli Španělé, už tam zavedli evropskou kulturu. No a když jdete do těch muzeí, které jsou předkolumbijské, tak tam najdete různé artefakty. Například tohleto je z muzea zlata. A vždycky to jsou takové postavičky, které vám nahání strach. Já si osobně si pamatuju takové jedno sousoší, kdy to bylo asi 5 nebo 6 žen, všechny byly nahé, jednou rukou si zakrývali klín a v tváři měli výraz teroru. Prostě něco je terorizovalo. A když jdete do těch jihoamerických předkolumbijských muzeí, tak toho tam najdete plno. Ale když jste jako turista, tak jako o tom neuvažujete. Jako nedáte si jedna a jedna dohromady. No ale když až se stalo, co se stalo, a později jsem byl svědkem víc takových věcí, tak jsem si uvědomil, že Kolumbie je velice krásná země, ale když zvednete pokličku, tak se dostanete do srdce samotného pekla.
Já vám chci představit ještě jedno město. Jo, ještě třeba, když jdete do těch muzeí, hodně z toho umění nebo z těch artefaktů jsou velice sexuálně explicitní. Tak když si to všechno dáte v hlavě dohromady, tak kdo ví, co se dělalo v těch dávných kulturách, než tam přišli Evropané. Rozhodně nepěkné věci. A dneska, v naší moderní době, teď je taková moda v Jižní Americe, kdy je velice moderní se vracet k náboženství jejich předků a jak si podsoudit tu španělskou inkvizici. Protože španělská inkvizice, to je zase další kapitola, o které vám bych mohl říct více. V každém, v hodně a jihoamerických měst najdete muzeum španělské inkvizice, kde máte, kde je něco, což je něco velice podobného, jako když v Evropě navštívíte muzeum holokaustu. Kde máte přímo v detailech popsaných, co všechno ti Španělé tam dělali ve jménu římské církve pro násilnou katolizaci Jižní Ameriky. No a ti prapůvodní obyvatele, obzvlášť ti indiáni, které jsou určité procento obyvatelstva, se od toho odvracejí. A velice moderní teď vracet se k náboženství našich předků a vzývat Boha slunce, a kdejaké takové věci, jo? Kontaktovat se s mrtvými a podobné věci. To je teď v té mladé generaci takové moderní. Já jsem toho byl svědkem jinde v Jižní Americe. Jednou si pamatuju, když jsem přišel v Mexiku do katolického kostela. Ono, když chodíte po městě a je tam vedro, tak jste unavení. A nejlepší místo, kde si odpočinout, je když je ten kostel otevřený a tam si sednete na tu lavičku a je tam chládek a máte takový klid. No a jednou přijdu do takového katolického kostela, já se tady nikoho nechci dotknout, pokud jste někdo katolik, ano. Jenom vám říkám svoji zkušenost. A když přijdete do kostela, tak předtím, než vstoupíte do toho hlavního chrámu, tak je taková jakoby chodbička, tomu anglicky tomu říkáme narthex. Tak mi se na to české slovo. A na té chodbě vidím oltář Bohu slunci. A tak mi to přišlo zajímavé a potom jsem se ptal těch místních, jak to, že v katolickém kostele je oltář Bohu slunci? No, bylo mi vysvětleno, že katolická církev to třeba nemusí vidět ráda, ale nemají na výběr. Nemají na výběr, protože to je tak silná součást mexické kultury, to je jejich prapůvodní náboženství, že to došlo tak daleko, že Mexiko má svoji vlastní verzi katolicismu, který je tak napůl zmíchaný s těma původníma náboženstvími. A tak to jsem viděl víc věcí. A ještě vám chci říct, představit jedno další město. To je takový satelitní snímek toho města. To město má asi 300 000 obyvatel, což na tamnější poměr je velice malinké, ale má to letiště, to můžete vidět tam nahoře, v tom výběžku to letiště. A kolem něho, na té levé straně, on je takové useknuté, protože je tam řeka, je tam obrovská řeka Magdalena. Ale ještě se k té mapě vrátíme. Ale první vám chci trošku říct, abych to trošku odlehčil zase. Jak to asi v tom městě vypadá, jak tam žijou běžní lidé. V takovýchhle bytovkách bydlí taková ta střední třída asi, kde tak jako turista se nedostane. Střední třída, tam musíte přehodnotit, co znamená střední třída. Střední třída je tak asi 20 až 30% obyvatel. To není to, když se řekne střední třída, tím v Evropě myslíme většinu. V jihoamerických zemích to je 20-30% obyvatel. A takové bydlení asi by odpovídalo českému panováku, s tím rozdílem, že tam není žádná tepelná pohoda uvnitř, protože ty baráky se staví tak, že je to železobetonová konstrukce, a ty díry jsou vystavěné cihlou desítkou na stojato, které jsou, a to jsou takové ty cihly, které mají uprostřed dvě díry. Takové ty díravé desítky cihly. A z toho jsou udělané venkovní i vnitřní zdi. Takže když na to slunko uvalí paprsky a zevnitřku se dotknete té zdi, tak je to horké. No to funguje jak radiátor. Takže buď musíte používat klimatizaci, někteří lidi na to nemají, protože elektřina je velice drahá, a nebo žijete v tom horku s otevřenýma oknama. Jo, takže to je takové,
takové bydlení moc nekvalitní, kde bydlí, jak bych řekl, taková ta střední třída. Nebo pokud bydlíte v domku, tak ty vypadají asi takhle, v tom asi bydlí 20-30% lidí. Zase spodní, to už nejsou čtvrti, které nejsou zrovna bezpečné, takže dole je taková ta taková hříš kvůli bezpečnosti, je tam parkovací místo na jedno auto, malý byt, které se většinou pronajímá, a v horním patře bydlí majitel. Takový domek tam v tom městě, kde nechodí žádní turisté, já jsem tam byl asi jediný cizinec v tom městě, si pořád myslím, že jsem. Takový domek stojí asi 80 tisíc dolarů postavit nový. I s pozemkem. Jako všude, je tam spoustu krásného ovoce, zase většina ovoce je, některé znáte, některé neznáte. Jak říkám, všude v Kolumbii, i když to je město, do kterého ještě žádný cizinec nedorazil. Pořád si tak myslím, že jsem asi první. Vyjedete kousek za město a máte krásné termální lázně v těch kopcích, protože tam ze země jdou vulkány, ano, takže to se napouští do takových bazénů a můžete si tím posedět. Ty vulkány můžou být, je tam to od studené vody až po tak horkou, že do toho skoro nevlezete. Jo, a tak říkám, všude v Kolumbii, ať jedete kdekoliv, když to není žádná turistická oblast, vždycky najdete spoustu krásných přírodních krás. A hned za městem, 15 minut od města, je poušť Tataková. Kde taky, tam nikdo není. Tam ještě snad žádný zahraniční turista nebyl. A jenom proto, že takové ty známé turistické místa, které jsou po světě, jsou mnohdy známé jenom kvůli toho, že tam přijel nějaký influencer, který to tam nafotil, dal to na nějaký Instagram a tam všichni chtějí jet. Ale takových míst krásných je na světě obrovská spousta a o mnohých těch místech nikdo neví. Takže nemusíte jezdit tam, co vidíte na Instagramu, ale můžete zajet do míst, které jsou taky krásná a nikdo tam ještě není. Nebo aspoň se zahraničí to tam lidi neobjevili. A samozřejmě v každém městě mají svoji kávu. Tam to poslední slovo, Ujla, to je tak se jmenuje ta provincie, kde se nachází město Neiva. A zase každá provincie má svůj vlastní Starbucks, bychom řekli, protože jsou velice pyšní na svoji kávu. Ale vraťme se tady k této mapě. I když vidíte tam to tmavě zelené místo, tak naproti tomu je to, naproti tomu je to tamto město a mezi tím městem a tím tmavým zeleným místem je řeka Magdalena, která je obrovská. A mi od počátku připadalo zajímavé, že to město je jenom na jedné straně. Tady, co vidíte, takovou tu menší zastávku po vaší levé straně, údajně to je nějaká cementárka, ale nikdo na tom levém břehu té řeky nebydlí. A tak mi to přišlo zajímavé, protože povětšinou města fungují tak, že ta řeka je nějaká řeka uprostřed. Ale nikdy jsem neviděl město, kde máte řeku na kraji a navíc na tom kraji, na tom jednom toho břehu je extrémně hustá zástavba, kde už se nic nevleze, ale na druhou stranu řeky není žádný most a mi to tam připadalo, že tam je vstup zakázán. A taky mi řekli, že opravdu tam je vstup zakázán. A ze silnice to asi vypadalo takhle, takže tady máte tu řeku, jo, tam se můžete povozit na loďce, jestli chcete. Nalevo je džungle, tam nic není, napravo je silnice a za těmi stromy je velice hustá zástavba, kterou tady nejde vidět, protože to je za stroma. A když jdete po téhle silnici, tak zase tam vidíte takové postavičky. A za tou postavičkou je ta řeka a potom je ten prales. A tak když jsem tam kdysi před lety, ale teď jen poprvé, jsem se ptal, jestli to má nějaký význam a řekli, že ne, že to nemá nějaký význam, že to zkrátka umění, je to umění. No ale mi to začalo vrtat hlavou, jako všude jsou takové strašlivé postavičky a za řeku se nesmí a není z jednoho strany na druhou žádný most. Tak se mi to vrtalo hlavou, tak co je na té druhé straně? Tam se nesmí chodit, mi řekli. Co říkáš? A jo, děkuji. Takže, a jo. Vidíte? Tak se podíváme zpět na tu mapu. Tady je řeka. Tady nahoře vidíte, jak je strašně široká.
ta řeka může mít 200-300 metrů šířky. Takže to je celé někdy jak celý blok ve městě. A potom jdete dolů a nejhustší zastavba ve městě je tady, to je centrum města, tady u toho. A na druhé straně máte takový kus pralesa a jak říkám, z jedné strany na druhou nejde žádný most. A město jenom na jedné straně. A vypadá to takhle. No ale protože tam strávím hodně času, tak jsem tam v tom městě po tom čase už tam znám hodně lidí. Já jsem jim taky řekl, že chci se dostat do těch chudších částí města, kde normálně jakožto cizinec nemůžete vstoupit, protože to není zrovna bezpečné. Ta chudší část města vypadá asi takhle. No, to jsou takové jenom přístřežky, zase po ulici chodí prodavači a jak vidíte za něma, zase je to zamřížovaný domek, kde máte takové nějaké patio na sednutí a až potom jsou dveře do toho domu. A ty domky zrovna nevypadají nejlíp, ale zase, když vedete dovnitř, tak někteří to v těch domcích mají celkem pěkné. Je to vymalované na bílé, máte tam kuchyň, vodu, elektřinu, sprchu, pračku, jako všechno, co potřebujete k životu. A tak jednou jsem se seznámil s jednou rodinou, protože no tak ten má jeden kamarád, tak ten má bratrance tam, ten má zase sestřenici tam, ten má zase strejnu tam a brzy se poznáte každý kout města. No a jednou jsem se seznámil s jednou rodinou, která bydlí tam v té ulici napravo, což je šíleně překrá ulice. A zase ty domky vypadají tak, jak vypadají. No a byl jsem v tom domě několikrát a jednou paní mi říká, přijď zítra večer, budeme mít oslavu narození. Tak doma tam, kde já bydlím s tou rodinou, zase pomluvili, kde oni chtějí, abys přišel, protože bys má narozeniny, abys něco donesl. Dobře, něco donesu. No ta, a bylo už to, bylo po setmění večer. Sadili jsme si u takového stolu, dám tady takovou jednu osobní fotku. Všimněte si, ten domek vypadal celkem pěkně, ale všimněte si vpravo nahoře, to je střech. Vidíte tu střechu? Ta střecha jenom vlnitý plech a takové ička. No, takže všechno, co vás dělí mezi vámi a mezi nebem, je vlastně 3 mm vlnitý plech. A takhle tam bydlí jako ti chudší obyvatelé. A teď sedíme kolem toho stolu, vyprávíme, vykladáme a najednou zvenku se ozvala šílená rána. Prostě jak by bomba spadla na sousedu v dům a slyšeli jste, jak ten plech lítá vzduchem a okna se nám zatřásly v baraku. My jsme všichni vyskočili z těch židlí od strachu, co to bylo. Jdeme ven a teď já stojím tady na té ulici, já stojím uprostřed té ulici, jdu nahoru a dolů, už bylo pod mě, bylo asi 8 večer, stmívá se vždycky přes 30, každý den vrce. Chodím dolů, dívám se na ty střechy, nikde nic. Žádná střecha nebyla poškozená, hrobové, ticho. Tak jsme se všichni vrátili ke stolu. Pokračujeme tam, kde jsme tu konverzaci skončili, tak tam jsme navázali a nikdo o tom ani slovo. Já říkám, tak jsem tu jediný, které to nemá hlavě v pořádku. Tak mi to nedalo, tak jsem se zeptal, jako co to bylo? No moc jim do řeči nebylo, ale tak nakonec mi vylezlo, že asi o 3 domky dole, že tam žije taková čarodějnice a že to není poprvé, že se tam z toho baraku ozývají hrozné vzduchy, hrozné zvuky, že tam mají nějaké satanistické seance a že asi příští týden všichni chlapi se dají dohromady z té ulici a tu ženu z té ulice vyženou. Což je tam taky běžné, že prostě, když mají čarodějnici v nějaké chudé čtvrti, že prostě chlapi se seberou a že jí vyženou z té ulice. No tak mi to připadalo takové zajímavé, ale připomnělo mi to, já jsem tady kdysi byl před 3 lety, z hodou okolností tady byli takoví ti manželé, kteří to jsou ze střední Moravy, oni jsou misionáři, byli v Guajaně. Myslím, že se jmenuje jak Tužinčinovi, že se jmenovali. Nevím, jestli tam ještě jsou.
Teď se to tam v Guáně semlelo politicky, takže asi už tam být nemůžou. No ale pamatujete si, co oni říkali, že je největší problémem v práci v té Guáně? Byl to přesně ten okultismus, který jim tam házel placky pod nohy každý den. A jakožto misionáři spravovali křesťanskou školu, to byl jejich největší problém. A tak jsem si na ně trochu vzpomněl a teď jsem si představil, no tak co kdyby tady jsme měli křesťanskou školu a teď všechny ty děti z té ulice budou chodit do naše školy. No asi tak jako nic dobrého by to nebylo. Tak ještě, jak říkám, já vás zase pohodně informací. Jednou jsem poslouchal jednoho kazatele, který říkal, že když chcete, abyste měli dobré kázání, které bylo efektivní, musíte se držet jenom jednoho tématu. Ale já to asi všechno poruším, protože já vám chci říct strašnou spoustu věcí. A i když si to všechno nebudete pamatovat, tak nemusíte, ale snad si odnesete aspoň nějaké ty střípky. No a taky bych se chtěl dotknout toho problému kriminality, protože hodně lidí se mě ptá, a je tam v té Kolumbii bezpečno? To je jedna z hlavních otázek. No tak je a není. Asi víte, že někdy tak až do roku 2000, nebo někdy, když budeme 20 let zpátky, tak v Kolumbii vládla narkomafie, kde do té doby tam žádný cizinec nemohl vstoupit. To se od té doby spravilo, za pomoci americké vlády to tam vyčistili, ale v těch dobách toho narkobarona Pabla Escobara, o kterém jste asi slyšeli, ti ozbrojenci, kteří měli ty tábory v těch horách, prostě unášeli malé děti, unášeli kluky, které mohlo 12, 13 a dali je do zbraně. A tak vyrostla prostě generace lidí, generace dětí, kteří dneska už jsou dospělí, kteří v životě nenaučili se nic jiného, než udělat nějaké, než se zbraní, být se zbraní v ruce a dopouštět se nejhorších kriminálních činů. Jo, takže i když s tou kolumbijská vláda urovnala spory s tou teroristickou organizací FARC, nějací ti ozbrojenci pořád tam jsou a samozřejmě narkomafie pořád funguje. Ale není to tak, že jako by se to dotýkalo života běžných lidí, to je spíš se dotýká života běžných lidí někde v horách, na malých vesnicích, na pokrajích džungle, kde jsou organizované ozbrojené skupiny, které dneska podporuje venezuelská vláda, která chce, aby v Kolumbii se zavedl režim jak ve Venezuele, tedy vlastně komunismus. Jak víte, Venezuela to je země, která krachla. No a rozhodně je tam kontakt mezi tím okultismem a těma ozbrojenými skupinami. Na to jsou silné důkazy. A já se chci s vámi ještě podívat do jedné země. Teď odpočíme trošku z Kolumbie. Chci se vás zeptat, kolik z vás ví, kdo je ten muž napravo? Můžete zvednout ruku? Nalevo nebo napravo? Napravo. Napravo? Ten muž po vaší pravé ruce. Ten fousaty. Aha, tak jenom jsem tak chtěl vědět, kolik lidí tady věnuje pozornost dění v Jižní Americe, ale slyšel jsem, že někdo zná tady toho nalevo. Tucker Carlson, což je americký novinář, který už donedávna pracoval pro Fox News. A on dělá rozhovory s takovýma světovými politiky. Možná si ho pamatujete, letos on dělá rozhovor s Vladimírem Putinem. Ruský prezident je to, od začátku války na Ukrajině dal rozhovor jenom jednomu jedinému západnímu novináři, a to tady tomu. A ten muž napravo se jmenuje Nayib Bukele a je to prezident El Salvadoru. A tady asi lidi nevěnují pozornost tomu, co se jako politicky děje na západním polokouli, ale Nayib Bukele je taková celebrita ve světovém měřitku mezi politiky. Protože dokázal něco, co se ještě nikomu nepovedlo. A asi několik let zpátky, asi 4-5 let zpátky tomu,
Jeho země, El Salvador, byla nejvíce nebezpečná země na světě. V té zemi vládly ozbrojené gangy a vláda proti ní nic nezmohla. Až když přišel na scénu tento nový prezident, takový mladý, energický, vyřečný, najít pokele, a ten si poradil s tou teroristickou skupinou M13, která vládla El Salvador do té doby. No a kvůli toho se stal takovou politickou celebritou, protože každý, když jde podávat, dává někomu rozhovor, tak to je ta první věc, na kterého se mu každý novinář ptá. A jak jste to dokázali? A tak tento rozhovor pochází z května tohoto roku, je to několik měsíců staré. A pokud je to celé v angličtině, ten rozhovor, pokud někdo ho chcete slyšet celé, tak vám ho rád pošlu. A tak Tucker Carlson se ho zeptal, tak jak jste to udělali? No, on říká, tak chcete slyšet tu oficiální nebo tu neoficiální verzi? Tak mi řekněte obě dvě. No tak ta oficiální verze byla, že ta vláda se na to připravila, vyzbrojili, zdvojnásobili armádu, vyzbrojili policii, dali jim pořádné zbraně, drony, auta, všecko, co jako potřebujete k tomu, abyste poradili teroristy. No a měli takový jako 6-etapový plán, který chtěli rozjet, který chtěli uskutečnit ve 3 letech, jak vymytit ty teroristy z El Salvadoru a všechny pozavírat. No a to se lehce poví, ale horší udělá, protože to máte něco jako třeba v Gaze, jo? Ta teroristická organizace Hamas je promíchaná s civilním obyvatelstvem, tak samo to bylo v El Salvadoru a nevíte, kdo je kdo. No a tak říká, tak co byla ta neoficiální verze? A pan prezident říká, no ta neoficiální verze byla, že to byl zázrak. A teď jako popisuje, co se stalo. Takže když vyzbrojili ty policajty a vyzbrojili armádu a nasadili je proti těm doupětem té teroristické skupiny M13, tak ti se samozřejmě začali bránit a začali zabíjet mnoho civilistů. Což svedli na vládu, protože vidíte, kdyby vláda proti nám nebojovala, tak tady nemáme tolik mrtvých. No a tak tam Tucker se ptá, tak co jste dělali? A v tom rozhovoru prezident Bukele jasně říká, že vláda měla jasné důkazy, že teroristická skupina M13 je napojena na samotné peklo a na samotného satana. Ta vláda o tom měla jasné důkazy. A oni si uvědomili, že ať máme armádu jakoukoliv, ať máme policii jakoukoliv, pokud bojujeme proti samému peklu a samému satanu, my prostě nemáme šanci. No tak co jste dělali? A pan prezident říká, my jsme se modlili. Říkal, když bylo v nejhorším, bojovalo se na ulici, bylo 3 hodiny ráno, 4 hodiny ráno, my, moji ministři, šéf policie, šéf armády, my jsme se kletli a my jsme se modlili. Panu Tuckerovi spadla čelist a to říká, a to jako vašim generálům nevadilo, že takový problém se snažíte řešit modlitbou? On říkal, vůbec ne. Říkám, můj kabinet, my jsme věřící lidi. A tak se modlili o vítězství a musím říct, že Pán Bůh jim to vítězství dal. Dneska El Salvador je nejvíce bezpečnou zemí na západní polokouli. Bezpečnější než Spojené státy, bezpečnější než Kanada. Tam prostě neexistuje kriminalita. Samozřejmě předtím, než tohle to udělali, tak vláda vystavěli obrovský komplex, vězeňský komplex, kde se vleze několik tisíc lidí, desítky tisíc lidí a všechny je tam pozabírali. No, odhadovalo se, že ten gang měl po celé zemi asi 70 tisíc lidí. A jenomže tak těžko se nakonec identifikovat nebylo. To je fotka z toho vězení. A ti mají všichni, téměř všichni mají tetování, které jasně říká, co jsou zač.
Takže možná, že jste slyšeli, že na jihu Spojených států, že se tam hrne hodně imigrantů z Jižní Ameriky. Americká imigrační služba se velice zajímá o to, jaké máte tetování. A pokud máte tetování, které se jim nelíbí, tak vás pošlou zpět. Takže... kolik máme hodin tam vzadu? Nevidím tam na ty hodiny přesně. Můžete mi říct, kolik je? 4:45. Takže mluvíme jak dlouho už? Hodinu a čtvrt? Tak jestli mi dáte víc času? Ano. Já mám ještě takovou bonusovou část 3, vám můžu dát. Moment. Takže kdybych měl zhrnout tady tuto část, tak bych chtěl říct, že na vlastní oči jsem viděl, a nejenom to, že prostě okultismus je propojen s nejrůznějšími teroristickými skupinami v Jižní Americe. A pokud se to tak tomu děje v Jižní Americe, tak nemám pochyb o tom, že tomu je tak jinde na světě. A musím taky říct, že zase nechci se dotknout tady nikoho, kdo tady je jako katolického vyznání, ale musím, tak jak jsem vzpomenul příběh toho oltáře z toho Mexika, tak někdy mi připadá, že katolická církev je celkem v tom dost namočená. Protože jestli jste někdy například viděli tak nějakou telenovelu mexickou z prostředí mexické narkomafie, tak tam můžete vidět, že ti narkomafiáni přes týden se dopustí hrozných věcí a zabijou několik lidí, ale v neděli ráno jdou ke zpovědi. A pro dobrého katolíka, teda aspoň pokud já vím, pokud jste tady někdo lepší katolík, pokud jste tady někdo katolík a více, tak mě můžete opravit, ale pro dobrého katolíka je důležité, aby měl své hříchy vyznané. No, proto je důležité chodit ke zpovědi. Není tak důležité, co uděláte zítra, protože bezhříšný život žít nemůžete. Jo, zítra můžete zabít další 3 lidi, ale je důležité, abyste svoje hříchy měli vyznané. A jak jsem říkal, terorismus je propojený s okultismem a jestli někdo do toho přidává ohně, tak je to ta jihoamerická verze katolicismu, což chci rozlišit, protože to není ten samý katolicismus, jako máme v Evropě. Jo, ten je víc namočený do toho náboženství těch původních obyvatel. A já jsem se vůbec na počátku rozmyslel, jestli takové téma tady vůbec můžu rozbalit, protože se nacházíme v křesťanské modlitevně. Ale jak tady holky říkali, zaspívali, že Pán Bůh je tady s náma a nemusíme mít o nic obavit. Já bych chtěl vzpomenout ještě jednu věc. A to je taková část třetí. Nacházíme se v modlitevně církve adventistů a já vím, že ne všichni tady jste součástí církve adventistů, někteří jste se tady jenom přišli podívat na zdejší prezentaci. Ale tady takové slezské specifikum je, že lidé znají o adventistech tak zhruba 2 věci jenom. A to je to, že chodí do kostela v sobotu. A za druhé, co byste řekli, že to je? A že nejí vepřové. Což v jiných částech světa tak není, protože tady v Česku vepřové je maso číslo 1 na jídelníčku Čechu. Ale třeba ve Spojených státech vepřové není obvykle maso. Jako to v normální restauraci nedostanete. To byste museli někde do nějaké mexické nebo čínské, abyste dostali vepřové na talíř. Ale jako není to běžné maso, tak jako s tímhle si adventisty ve zbytku světa nikdo nespojuje. Jo? Ale tady na Slezsku to tak je. A já bych chtěl něco k tomu říct. První chci říct, že v církvi adventistů to není nějaké velké téma. Aspoň já teda jsem nikdy na toto téma neslyšel, jako co se týká téma toho vepřového, ano. Já jsem aspoň teda nikdy neslyšel na toto téma žádné kázání, lidi se jako o tom běžně nebaví. Je to tam někde, jako je to něco, co se dodržuje, ale je to tam někde něco v pozadí.
Je to někde v pozadí, jako běžně se o tom nebavíme. A jiní křesťané z jiných denominací nám jaksi říkají, že nebo nerozumí tomu, proč teda dodržujeme nějaké starozákonní zásady, které přece byly dané Židům. A dneska prvorodní křesťané přece už dávno neplatí. A tak já vám musím říct, že až když jsem pobýval v Jižní Americe, tak jsem pochopil do důsledku, proč tato regule v Biblii je. A není jenom v té knize Leviticus, jak nám ostatní říkají, jak nám naši přátelé říkají, ale tato regule se už lidé znali ještě v předpotopním světě. Protože když se podíváme třeba v knize Leviticus, tak tam máte dlouhý seznam zvířat, které lidé můžou a nemůžou jíst. Ale potom třeba v knize Genesis, což je úplně na počátku Bible, jestli si vzpomenete na ten příběh, kdy Bůh mluví k Noemovi a rozlišuje tam na, jak to česká Bible říká, na čisté a nečisté zvířata. Tak to znamená, že už Noe ještě v předpotopním světě o tom věděl. A kolik tam tehdy bylo Židů? Co já vím, ani jeden. A proč to vzpomínám? Protože jedna z nejtěžších věcí, když jsem se přestěhoval do Jižní Ameriky a bydlel jsem nějaký čas v Ekvádoru, jedna z nejtěžších věcí tam pro mě byla, že tam umírají mladí lidé. A to na dvě věci. Za prvé různé nehody, protože ty cesty jsou horší, ty auta jsou horší. Tam, když si koupíte nové auto, nějaké takové ty čínské auta se tam prodávají, tak to, je to úplně nové auto, ale to nemá ani jeden airbag. To je takový jenom holobit. A potom mladí kluci jezdí v noci na motorce bez světla a podobné věci. Tady se víc dbá na bezpečnost. Takže v nehodách mladí lidé umírají. A za druhé, mladí lidé umírají na nemoci, o kterých jsem v životě neslyšel. Předtím teda. Kdejaké patogeny, kdejaké bakterie, které pocházejí od nejrůznějších zvířat. A tak v tehdejší době jsem pochopil, proč tyto regule v Biblii jsou. Když se třeba zeptám jiných křesťanů, proč ty regule, jako Pán Bůh ten lidem dal, tak mi řeknou, tak my nevíme. No my víme, že to bylo dáno z důvodu biologické ochrany. Pán Bůh chtěl, aby tehdejší starověký Izrael byl uchráněn od kdejakých nemocí a infekcí, které se z těchto zvířat můžou přenést na člověka. I teď nedávno, tento týden, jsem četl tady v českých novinách, že nějaký pán tady v Česku dostal vzteklinu. Vzteklina už před mnoha lety byla vymycena v Česku, protože se neočkovaly všechny lišky, aspoň tak jsem to četl, ale dostal vzteklinu od netopíra. A to proto, že mu netopír vletěl do místnosti a on se ho dotknul. Jo. A v Biblii je celý seznam zvířat, kde je napsáno, že nejenom některé zvířata nejsou vhodné ke konzumaci, ale že se jich ani nemáme dotýkat. Na to, že je konzumovat. A netopír je jeden z těchto zvířat, které ve zbytku světa se konzumují. A kvůli toho máme na světě nejrůznější pandemie. Já vám třeba vzpomenu jenom dvě. Tu poslední pandemii si všichni pamatujeme. COVID. Já vím, že plují kolem různé teorie o tom, jak se tady COVID dostal. Ale víme jedno najisto. Víme, že netopíři běžně žijí s COVIDem. Ale oni s ním žijou a nic jim to neškodí. A taky víme, že v mnoha asijských zemích se ty netopíři chytají a prodávají se na trzích pro lidskou konzumaci. Tohle to je v Biblii vyslovně zakázáno. A kdyby lidé tyto zákazy dodržovali do dnešní doby, tak by svět byl ušetřený takových věcí jako covidu. Já vám řeknu ještě o jedné pandemii, kteří vy starší si možná budete pamatovat, a taky byla celosvětová v 80. 90. letech. To někdo ví, na co narazím? To byla epidemie HIV/AIDS. A ta vznikla následovně. Zase, my víme, že opice
běžně žijou s HIV. Ale těm opičím to neškodí. Ta pandemie přišla ze střední Afriky, někde se počítá, že někdy ve 30. letech 20. století, tam se do dneška se konzumuje opice, prostě nějaký řezník porcoval opici a stačilo, když se jenom tady říznul málo, jeho krev se smíchala s tou krví opičí a průšvih byl na světě. HIV se neroznačí vzduchem. HIV se infikujete vyměrnou tělních tekutin. No, takže to trvalo mnohem déle, než se svět nakazil virem HIV. A v tehdejší době ještě neexistovala mezinárodní letecká doprava. Takže ten virus HIV se udržoval v tu populaci a předával se sexuální cestou v té centrální části Afriky. Ale potom v 50. 60. letech, když nastoupila mezinárodní letecká doprava, no tak jedna z prvních zemí mimo Afriku, kde se HIV dostalo, bylo Haiti, nebo což je karibská země, protože Haiti do dneška má silné konekce s Kongem, protože původní nebo obyvatelé Haiti pocházejí z Afriky a obě dvě to jsou francouzsky mluvící země, takže ty země mají do dneška silné konekce. No tak letecky HIV přišlo na Haiti, no a to už jste na pravou Spojený státu. No takže z Haiti to už jste jednou nohou ve Spojených státech. No a v 80. 90. letech, já si to pamatuju, v 90. letech ve Spojených státech, to byla šílená pandemie a zpočátku lidi panikařili, protože nikdo nevěděl, jak se to přenáší. Každý si myslel, že někomu podáte ruku, někoho obejmete a už dostanete HIV. A tak od té doby samozřejmě už vědci vyvinuli léky, kdy pokud jste HIV pozitivní, takže můžete žít s tím virusem, ale nedostanete tu nemoc, nikdy se vám nerozvine nemoc AIDS. Ale do dneška tyto léky jsou k dispozici třeba v těch vyspělých zemích, ale v mnoha zemích, třeba v Jižní Americe, v Africe, lidi pořád umírají na AIDS. A když se podíváme do důsledku tam, odkud se to vzalo, tak to bylo hrubé překročení biblických hygienických návyků. Nejenom, že opice nejsou zvířata ke konzumaci, lidé by se ani k ním neměli přibližovat. Protože stačí, když vás kousne. A v Jižní Americe jsem taky jsem navštívil takové tržiště, tady třeba ne právě toto, ale prodávají tam gingu třeba křečky. Nebo zvířata tady, které tady jsou domácí. Abyste se na to nemuseli dívat, já vám dám lepší obrázek. Já vám dám tady tento obrázek. Tohle to je jídlo. Víte někdo, jaké to je jídlo, jak se to jmenuje? To je jídlo, které se jmenuje ceviche, které původně pochází z Peru. A jsou to vlastně mořští koryši, jsou to syrové krevety, které jsou vlastně zakapnuté citronem. A ještě možná k tomu něco přidají, nějakou cibuli tam vidím, nějakou zeleninu. Ale jsou to syrové krevety. Tady třeba v Česku není tradice jíst syrové koryše a syrové krevety, tady je zase tradice toho vepřového a králičího, že jo? Ale v jiných zemích, v těch přímorských zemích, je ta tradice jíst nejrůznější morské koryše a zase, když se to neprožene dostatečně teplotou, tak je to životu nebezpečné. Já si pamatuju, když jsem bydlel v Ekvádoru, tak tam jezdili ti turisti na pobřeží a všichni chtěli ochutnat něco místního. Takže v té restauraci jim připravili ceviche. Všichni z toho měli žaludeční problémy na 3 dny. Všichni z toho onemocněli. A jenom ti turisti, i ti místní, kteří už to jedí 20 let, taky někdy onemocněli, i když za ty roky už si vybudovali imunitu. Proč takový ti koryši a krevety jsou na tom biblickém seznamu jakožto stvoření, které není vhodné pro lidskou konzumaci. Protože jsou toxické. Když si vezmete, když velké zvířata v moři vykonají svoji potřebu a teď takové velké hovínko spadne dole, ale přesto ten oceán je čistý. Kde se to vytratí? Jsou to na tom mořském dnu.
ti koryši a ty krevety a ty škeble, kteří to všechno přefiltrují a vyčistí tu vodu. No a lidé to pak skonzumují. A já vím třeba, že tady není ta tradice takových jídel, ale třeba ve Spojených státech, když jdete do těch restaurací, kde se takové jídle prodávají, tak tam máte červenou barvou napsané na tom menu v tom restauraci konzumace teplně nespracovaných korysů na vlastní riziko. Jo, pokud o nemocnice, tak nás nemůžete soudit. Protože v Americe každý soudí každého. Jo, takže... zažil jsem několikrát v Jižní Americe, kde jsem byl svědkem toho, že mladý člověk zemřel z těchto důvodů. A když mám třeba vzpomenout to prase domácí, tak já vám k tomu něco řeknu. Zase v tom Ekvádoru lidi na pobřeží chovají prasata. A oni doma mají takové palmové háje plných banánů. A já jsem si říkal, no tak to je pěkné, tak jako tolik banánů se tu spotřebuje, jako lidi žijí celkem zdravě. Až jsem si uvědomil, nebo až mi došlo, že ty banány se pěstují jakožto krmivo pro prasata. A ti místní jsou na to velice pyšní, protože to jsou, oni tomu říkají, vegetariánské prasata, takže to je bio. To je biomaso, to už je v lepší kvalitě. No jenom, že skutečnost je přesně opačná, protože ty prasata, které se chovají komerčně, ty jsou chemicky ošetřena proti kdejakým patogenům. Takže šance, že byste se onemocnili z prasata, které tady koupíte v obchodě, je mnohem menší, i když taky musíte to teplně upravit, jinak můžete onemocnit. Ale tamhle, no, tam v těch jihoamerických končinách, v těch chudých vesnicích, kdy oni to opekají venku nad ohněm, no tak to si říkáte o průšvih, protože to je jenom otázka času, kdy to dostatečně neprojde tou dostatečnou teplotou. No a potom lidi mají kdejaké parazity. Jsou tam chlapi, kteří spořádají obrovské množství jídla, ale jsou štíhlí jak tečka, protože v sobě mají parazity. A někdy ty paraziti jim dojdou do mozku a lidé zemřel. Jo, a zase zemřeli na něco, co nebylo v božím plánu. Jo, kdyby nedělali věci, které neměli. Tak až když jsem byl v Jižní Americe, tak jsem si dal do souvislosti všechny ty věci, proč tyto regule v Biblii jsou a jestli je dneska něco jiné, jinak, než bylo tomu před 3000 lety, nebo když to bylo v Biblii napsáno, nebo před kolika tisíci lety, tak naše žaludky, naše těla nemají lepší imunitu, než měli ti Židé před 3000 lety. Pokud je něco jinak, tak je to přesně naopak, že naše těla jsou slabší, naše imunita je slabší, my máme mnohem menší rezistenci na kdejaké patogeny, nebo na kdejaké parazity, nebo co se nachází ve volné přírodě. A já říkám, mi bylo z toho smutno, když tam lidi jedli věci, které my tady v Evropě nepovažujeme za jedle z kulturních důvodů, ale dobře, oni mají jinou kulturu, ale kdyby se lidé dodržovali ty biblické zásady, které tam jsou, tak by měli mnohem větší kvalitu života a nestráceli by svoje mladé lidi, které takovým způsobem ztrácejí. Takže já myslím, že jsem tady řečnul dost dlouho, takže to můžeme ukončit. Já vám děkuji za pozornost, že jste tak dlouho vydrželi. Pravděpodobně tady bude spousta lidí, kteří budou mít nějakou otázku. Viděl bych to následujícím způsobem, protože můžou tady být lidé, kteří někam zase pospíchají, takže to uděláme tak, že uděláme oficiální konec. A pak, kdo budete mít zájem, tak jestli budeš ještě ochotný odpovídat na nějakou otázku, tak dáme nějaké 2-3 minutky a dáme nějaké pásmo otázek. Protože tam není most, nikdo tam nejde, nikdo tam nesmí, já nevím, co tam je. A jestli ti místní vědí, co tam je, nevím. Ale připadalo mi to velice divné, že tam není most, že tam nikdo nesmí. A kolem dokola jsou takové ty strašidelné sochy, jako které by vás upozorňovaly, že tam je vstup zakázán. Takže co je za těma sochama a co je za tou řekou, nevím. Chci se zeptat, jsme tady v autorech, těchto prostorách.
Možná všichni, na co se zeptám, to ví, ale já to nevím. Proč se tam objel? A co tam dělat? To jsem se nezazvěděl. Proč se tam podjel? To byla dlouhá historie. Ale jak... Ještě mám říct si v kostce. Asi víc než před 10 lety, jak jsem vzpomenul, já jsem chodil na univerzitu v Ekvadoru. A jsem tam chodil rok do školy, nebo rok a půl. A Ekvádor, to byl asi rok nejlepší rok mého života. A tak to bylo poprvé, když jsem jako odjel tak na víkend do Kolumbie, což byl sousední za mě. No a tak se mi tam zalíbilo. No a potom, když mi skončil můj pobyt v Ekvádoru, tak jsem pravidelně začal jezdit do té Kolumbie. No a já jsem taky jeden z těch, kteří pracují online, takže můžu bydlet kde chci. No a k zimnímu bydlení jsem si zkrátka vybral Kolumbii, nebo k budoucímu možná i trošku trvalejšímu bydlení. Mně se tam zkrátka líbí a jak říkám, mnoho lidí mi řeklo, že je to nejkrásnější země světa. Což opravdu je, jak podnebím, tak přírodou, příjemní lidé, jídlo, máte čerstvé, tak jak jsem vám ukazoval. Jsou tam určité nástrahy, jak jsme slyšeli, jsou. Ale jak říkám, je to turistická destinace číslo 1 v celé Jižní Americe. Obrovská spousta lidí ze Severní Ameriky se tam stěhuje, takže mají k tomu asi nějaký důvod. Líbí se jim tam. Asi to řík. Ale proč jste odjel do Ekvádoru? Jako to první. Aha, proč jsem odjel do Ekvádoru? Aha. No tak já jsem vždycky jsem měl ten plán, že... rozhodně jsem se chtěl naučit španělsky, což se mi podařilo asi do jednoho roku. Takže chodil jsem tam na školu, což byl takový jako asi jako jihoamerický Harvard, by se řekl. Což ve Spojených státech bych se nedoplatil. Ale i v Jižní Americe, v každé té zemi, jsou tam vysoké úrovni. A já jsem vždycky chtěl mít tu zkušenost a navíc jsem se chtěl naučit španělsky, takže tam mi to nalili do hlavy během několika měsíců a dnes můžu říct, že mluvím španělsky tak jak česky. Takže rozhodně to byla dobrá investice, si myslím. Tak pokud někdo chcete recept, jak se naučit španělsky nebo anglicky nebo cokoliv, rád poradím. Co děláš? Máš práci jako fakt? No tak dneska se říká, nebo aspoň ve Spojených státech říkají, že 40% zaměstnání můžete dělat z domu. 40%, to je, jo, takže znám lidi, kteří jsou právníci, účetní, nemusí to být jenom někdo, kdo dělá v informačních technologiích, jako jsou architekti, kteří všichni dělají dálkově. Jo, takže já jsem jeden z těch lidí, kteří dělá dálkově a já dělám grafiku, dělám grafický design a to můžu dělat odkudkoliv, proto si můžu dovolit tady bydlet v Česku měsíc nebo dva. Kdybych měl někde chodit do práce, tak maximálně můžu přijít na týden, takže díky takové práci tady můžu být s vámi. Já mám dvě otázky. Jedna otázka, nevím, jestli to je součástí Kolumbie nebo celkově Jižní Ameriky. Když někdy vidím ve zprávách, jak dělají občas v Jižní Americe takové ty karnevaly. Jo, tak tam vidíme spoustu pohanských a okultních věcí, možná i takových perverzních a takových. Prostě, jestli to tam taky, jak na to pohlížíš, jestli jsi byl někdy toho součástí? Jestli jsi to viděl, Proč bych nemohl na karneval, že? A druhá otázka, občas sledují adventismus v Jižní Americe. Jak tam Kolumbii funguje jakoby adventisté? Jestli jsou na vzrůstu, nebo jestli to tak v Evropě na poklesu a takhle? Tak co se týká... tak ta první otázka, ty karnevaly. Karnevaly vychází z katolické tradice, to možná tady mnoha lidí neví. Myslím, že to mělo... Karnevaly jsou vždycky na jaře, myslím, že je to v těch období těch velikonocích, to když lidi mají půst. A to slovo karneval je španělské slovo carne, znamená maso, val, je jako, to už bylo přidáno k tomu, takže karneval je jako období bez masa, jo, takže dneska to už má ale úplně jinou,
To je původ toho slova. Mě baví lingvistika. Ale dneska už je to úplně něco jiného a samozřejmě v Jižní Americe ty lidi jsou takový mnohem živější, plnokrvnější, tam v těch městech, tam musíte vědět jako tancovat, to jinak byste se společensky znemožnili, že i bohoslužby, když se zabrouslím třeba do křesťanského prostředí nebo do adventního prostředí, bohoslužby se roztancovávají, jo, je to součást tance, tanec jejich součástí kultury a jinak, co se týká, na takovém karnevalu nikdy jsem nebyl, ale musím říct, že rád bych ho viděl. Jako rád bych ho viděl, vždycky on je nějak na jaře a ve všech, ten největší asi jste slyšeli v Rio de Janeiro, v Brazílii, ale každá země má svoji a každé město má svoji. Každé město má svůj karneval, to je vždycky někde na jaře. A co se týká naší církev, tak naše církev v mnoha těch zemích je jedna z největších protestantských denominací. Není to jako tady v Česku, kdy církev adventistů, to je naprosto malinká skupina lidí. V jihoamerických zemích církev adventistů je opravdu obrovská. Jenom v Brazílii máte přes 1 000 000 adventistů. Jo. Nevím, kolik je to teď v Kolumbii, myslím, že nějak 350-400 tisíc. Jo, takže když si to přepočtete na počet obyvatel, je to mnohem vyšší číslo než tady. A já myslím, že pokřtěných členů, no kdybych spočítal děti všechny, tak může to jít skoro až k 500 000, ale adventistů tam je rozhodně více. A, ale ten adventismus vypadá trošku jinak, no trošku jinak, jo, trošku jinak. Je to mnohem víc otevřenější veřejnosti, jsou mnohem víc otevření veřejnosti, jsou mnohem více součástí té jejich společnosti a také kultura té jejich společnosti se mnohem víc přelívá do té církve. Já vám třeba řeknu takové město Cartagena, které jste viděli. Já jsem tam byl asi tak, až když jsem tam byl po třetí nebo po čtvrté, tak mi teprve došlo, co se tam děje. Je to vlastně, jak se to řekne, veřejný dům nebo prostituce pod širým nebem. To město žije z prostituce. A jako já jsem zase, jak jsem říkal, když jsem byl v těch muzeích poprvé, tak mi jako hodně věcí nedošlo, že? A když jsem se procházel tím krásným městem Cartagenou, tak zpočátku mi hodně věcí nedošlo. Až když jsem tam znal pár lidí, tak mi vlastně došlo, že to město žije z turistiky samozřejmě. A je to vlastně takový dům prostituce pod širým nebem. Ale přesto v tom městě máte několik, je to město, které má přes 1 000 000 obyvatel, takže máte tam několik velkých adventních sborů. A i lidé, křesťané, v tomto prostředí žijí a snaží se jaksi být svědkem ostatním. Jo, takže křesťan by se neměl izolovat od světa, ale tam, kde vás Pán Bůh pošle, tam můžete být a někdo by se pohoršoval nad tím, no do Cartagena, tam bych v životě nejel. Kdyby tady byl Pán Ježíš, ten to by bylo asi první místo, kde by šel veslu. A možná jsem to neodpověděl úplně, že? Ale to by bylo na další téma. Já bych měla dvě otázky. Teda první, když žiješ v Bogotě, jestli by si mohl dát odkaz nebo říct, jak vypadá, teda, aby jsme se mohli podívat přímo, jak taková bohoslužba vypadá v tom sboru. Mm-hmm. Jestli do nějakého chodíš a jak je velký, jestli bys nám něco o tom řekl. A ta druhá je, mimo dnešní přednášku, nevím, jestli jste tady zodpověděl, nějaké zajímavosti z té tvé práce u soudu v Texasu. Aha. Církev adventistů je jedinečná v několika věcech. A jedna z těch věcí je, že ze všech těch protestantských denominací je to denominace taková nejvíc světová. Žádná jiná církev, co já vím, nemá tohle, že můžete přijít do jakékoliv jiné země na světě a tam se cítíte jak doma a jste ve stejné sboru jak tady, zpívají se tam stejné písničky a probírá se stejný úkol sobotní školy. Jo, to žádná denominace nemá. A cítíte se, aspoň historicky to tak bylo, možná dneska už se nám to trošku vytratilo, že když přijdete do sboru v jiné zemi, tak prostě se tam cítíte, že jste v rodině, že jste doma. Jo, což rozhodně, když přijdete do cizí země, kde nic neznáte a nikoho neznáte, tak potřebujete. Jo, a takový moji nejlepší přátelé samozřejmě tak nějak naturálně jsou prostě z církve, protože tam jsme se našli. A
A vždycky je to místo, kde lidi vás berou za svého. Jo? A to je něco, co fakt žádná jiná denominace nemá. Když tam slyšíte, já říkám, ty samé písničky, co třeba náš Mareš tady zpívá, jo? Mnoho z nich jsou takové celosvětové. A tak je to rozhodně dobrý pocit. Dobrý pocit. Je to něco, já třeba, pokud je tady někdo třeba, nevím, jste z zdejší místní církve slezské evangelické, která tady funguje u nás, tak to je vlastně církev, která funguje vlastně v jednom okrese, by se dalo říct, jo? I když určitě oni mají konekce s luteránskou církví jinde po světě. Ale žádná církev nemá to, co máme my, že prostě jsme zastoupeni v tolika zemích světa, a zvlášť v Jižní Americe v takovém počtu. V Jižní Americe celé obyvatelstvo má velice dobré povědomí o církvi adventistů, protože jich je mnohem více. Jo? A navíc chodí mnoho lidí, kteří třeba jsou z jiných denominací, nebo jsou jiní křesťané, nebo nejsou křesťané, posílají své děti do adventních škol. Jo? Naše církev má velice vyspělé školství, od základní školy až po vysoké, a většina z těch studentů, kteří na těch školách studují, nejsou z naší církve. Jo, takže církev adventistů má vysoké povědomí a navíc v karibské oblasti, což je město Cartagena, v karibské oblasti od města Cartagena, když jdete na sever až ke Spojeným státům, až k Floridě, to je místo, kde je asi nejvíc adventistů na světě. Přijdete kde jaký malý karibský ostrov, všude vidíte modlitevny s logem církve adventistů. Jo, takže tam je našich členů hodně. A tady jsem se vzpomenul, že jsem pracoval u soudu, to asi nikdo tady neví, ale tak... já jsem tady už chtěl přijít v červnu. Ale nepodařilo se mi to, protože v městě, kde bydlím, v Dallasu, jsem... po namberský zákonu to nemůžu odmítnout. Mě požádali, abych pracoval jako přísedící v komisi u soudu. Možná to znáte z amerických filmů, kdy... americký soudce nemůže někoho odsoudit na 20 let, ale možná ve filmu jste viděli, je tam taková jury, se tomu řekne anglicky, nevím, jak byste řekli, je tam taková komise 9-10 lidí, kteří rozhodnou ten případ. Jak se tomu říká? Porota. Porota, soudní porota. Tak já jsem pracoval v té soudní porotě 3 měsíce. To se mi taky otevřeli oči. Aspoň vím, co se děje ve městě teď. Takže jako jsou takové různé legální důvody, proč, jako z jakých důvodů můžete odmítnout službu, ale já jsem neměl legální důvod, tak jsem musel odložit do Česka a pracoval jsem v té soudní porotě. Dostali jsme takový rychlokurs, bych řekl, co můžeme, co nesmíme, jaké jsou zákony. No a naše porota nepracovala na odsouzení lidí, ale na obvinění. No, takže musíte být soudem, musíte být oficiálně tou porotou obviněn, aby vás mohli někdo trestně stíhat. Jo? Takže denně jsme tam grilovali policii a jo, přijde prosek, jak se to řekne, žalobce, policie ti vám předloží ten případ a my jsme to měli asi 60 případů za den, tak máte 2-3 minuty na to, abyste rozhodli. Jo? Takže to jde rychle, ale ve většině případů to jde rychle, protože ty důkazy dneska jsou... Dneska každý policista tady na hrudi nosí kameru, jo? Takže je to mnohem jednodušší než v minulosti, takže když policie zasahuje, tak ty kamery mají zapnuté a všechno vidíte na videu. Jo? Takže je to jednoduché, jo? Takže předložívám důkazy, do 5 sekund víte, vinen nebo obviněn, neobviněn. Ale měli jsme i těžší případy jako vraždy a podobně, tam už to bylo složitější, tam jsme dostali víc času. No a když se mám vrátit o tom, o čem jsme dneska mluvili, o těch různých teroristických skupinách a gangy v Jižní Americe, americká vláda se rozhodla, že jak si nechá otevřené hranice a že každý má právo požádat o azyl. Takže ve městě, kde bydlím, což tak se smahali hranici s Mexikem, takže to došlo, jde cítit ten influx těch nových lidí.
Jako obrovská spousta nových lidí ve městě. Hispánců ze zemí, jako nejvíc Venezuela, potom různé ty středoamerické země. No a kdybych nepracoval u soudu, tak to ani nevím. Už v Dallasu máme venezuelský gang, který vymáhá vypálné. Já přesně vím, které sousedství to je, ale tak to už je práce pro FBI, ti po nich jdou. Ale prostě ten, protože každý může projít hranice, nemůžete po nich chtít, nemůžete si zjistit, kde oni jsou, protože venezuelská vláda nespolupracuje. No takže už máme několik měst, Denver, New York, Dallas, kde máme venezuelské gangy, které mají na svědomí v Jižní Americe lidské životy a kdo ví, jakou kriminální minulost. A tohle se tak to určitě měli přelit do Spojených států, musím říct, s lítostí. Ale jsme tam, kde jsme. Takže u soudu jsem se dozvěděl věci, asi tolik. Jenom jsem se chtěl prosím zeptat, který mikrofon se sám paradoxu mě velice zaujal, a právě na osud těch zavření. Jestli trochu máš mapovaný osud, jak dlouho jsou vlastně zavření, jestli tam taky funguje třeba duchovenská péče jako u nás a má taky své plody. Dobře, já v El Salvadoru ve vězení jsem nebyl, takže to je téma, na které nemůžu jako kvalifikovaně mluvit. Ale samozřejmě jsou lidskoprávní organizace, které si stěžují na to, že když El Salvadorská armáda pozbírala všechny ty teroristy, že mnoho lidí se tam dostalo omylem a že s těma teroristy nemají nic společného. Samozřejmě takové případy můžou být. Jestli pozavíráte 40 000 lidí, tak určitě tam budou lidi, kteří se tam jenom přichomejkli, jak se říká. Takže co s tím dělá ten, jak se tomu říká, ten justiční systém El Salvadoru, to fakt nevím, ale říkají, že mají probírat její případy, ale už jsou zavřeni, nevím, asi 2 roky, nebo kolik to je? 2-3 roky už tomu je, co vláda udělala tuto akci a všechny je zavřela. Takže nemám podrobnosti o tomhle. Tam mám vzadu. Jenom na jak dlouho? Na jak dlouho jsou zavření? No tak to já nevím. Jako oni pozbírali v té zemi, vyhlásili, jak se to řekne, výjimečný stav. Jo, to znamená, že a ten výjimečný stav se prodlužuje, že prostě policie vás může zavřít bez nějakého obvinění. Na jak dlouho, to se neví, ale jestli tam ještě výjimečný stav, nebo už není, já fakt El Salvadoru nevěnuju až takovou pozornost, takže jako ty otázky fakt na mě nemám odpověď. Ale pokud chcete, můžu vám přeposlat celý ten rozhovor, ten prezident El Salvadoru, to je fotka z toho rozhovoru, a to je asi hodinový rozhovor, kde oni mluví o všem, jako o ekonomice, o politice, o všem, ale je tam ta malá sekce, kdy mluví o té operaci, jak zavřeli teroristickou skupinu M13 a taky pan prezident tam mluví o tom, že jak El Salvadorská vláda získala jasné důkazy, že M13 je napojené na samotné peklo. Ty žiješ ve Spojených státech amerických, vlastně. Co je na tom pravdy, že dnešní společnost USA je vysoce rozdělená a že tam hrozí až občanská válka. A teď tam jsou někdy volby. Prosím tě, podle toho typu, kdo vyhraje Trump, je otázka. A jestli vyhraje Trump, co se všechno může změnit? Jo, to já to bych věděl. Skladinou kouli nemám, prorok taky nejsem. Tak na to nemám odpověď, ale pravda je, že společenská situace nebo vůbec společnost je rozdělená. Rozhodně. A došlo to tak daleko, že prostě demokrat nebude sedět u jednoho stolu s republikánem, lidi se hádají v rodinách. Společnost vyhracená rozhodně je. A uvidíme, co se stane. Lidi mají strach. Někteří, že jenom proto, že Spojené státy měly demokracii stovky let, neznamená, že ji nemůžeme ztratit. Jo? A to by mělo důsledky pro celý svět. Takže jak říkám, někdy se může něco semlet jenom v jeden den, jak víme ze zkušenosti, a změní to svět. Já si pamatuju, když 11. září
před 20 a něco lety, když ty letadla narazily do těch mrakodrapů v New Yorku. Všichni si pamatujeme, kde jsme v té době byli. To je takový moment, který vám utkví v paměti. Já jsem byl v práci, já si pamatuju, bylo úterý ráno, pěkný den. Někdo přišel do kanceláře a řekl, pojďte se podívat na televizi dole. Tak jsme šli všichni v televizi a v ten den už se nepracovalo. To byl šok pro celou zemi. A tento den změnil Ameriku rozhodně. Kdo by věřil, když byl únor před 2 roky, když začala válka na Ukrajině? Den předtím tomu nikdo nevěřil. To je něco, co už jsme odložili v druhé světové válce. V roce 2022 se takové věci nedějou. Přesto stalo se. A změnilo to svět. Změnilo to aspoň tady Evropu, změnilo to poměry. Takže nikdy nevíme, jak říkáme, my nevíme, kdy bude druhý příchod Pane Ježíše. Ale měli bychom být připraveni tak, jako by přišel zítra, protože my opravdu nevíme. Kdo ví co, může se něco semlet, stačí jeden den a to změní svět. Toho už jsme byli svědky víckrát. Myslím, že jsme vyčerpali otázky. Martine, moc děkujeme i za odpovědi na otázky. A vám chci popřát příjemnou cestu domů, návrat. Ještě jednou, pokud máte chuť vzít si nějakou knihu sebou, je tam připravena pro vás. Na shledanou. Moc děkuji, že jste vydrželi takhle.